Klidné místo, unikátní výlet do okolí, plná občanská vybavenost a perfektní dostupnost do města Brna. Toto jsou hlavní vlastnosti bytu, který nabízím zde v Rosicích na ulici Kaštanová. Tento mezonetový byt se nachází v 5. a 6. nadzemním podlaží bytového domu s výtahem. Byt je vkusně zařízený, včetně nové kuchyňské linky a kvalitních elektrospotřebičů. Celková výměra bytu je necelých 51 metrů čtverečních. Byt je s jižní orientací a krásným výhledem do okolí. V přízemí bytu je situován dětský pokoj, koupelna a oddělená toaleta. Centrálním schodištěm se skleněným zábradlím vystoupáme do druhého patra bytu, kde z původní galerie vznikly dva další pokoje. První z nich slouží jako obývací pokoj a druhý jako ložnice pro rodiče. Změnou dispozice je užitná podlahová plocha bytu reálně o cca o 8 až 10 metrů čtverečních vyšší. Zajímá vás více informací? Ozvěte se a společně se potkáme na prohlídce.